Ahoj, David, EU-runner. Tak tohle video je o krabičkové dietě od společnosti Zdraví stravování. Vy, co mě sledujete, tak víte, že jsem se v lednu a v únoru snažil neúspěšně zhubnout. No a pak jsem se v březnu dohodnul se společností Zdraví stravování, že mě zváží, změří a nachystají mi krabičky, které mi budou celý duben dovážet přímo na míru. No a pak uvidíme, jak to dopadne. No a vy, co jste sledovali moje dubnový video zpátky do formy, tak víte, že to dopadlo dobře. Zhubnul jsem asi 1,5 kg tuku, přibral jsem asi 0,5 kg svalu, no a celkově se cítím líp. Takže tohle video je spíš o tom říct vám, jak to celý funguje a pokud to zvažujete, co byste měli brát v potaz. Takže pojďme na to. Ještě předtím, než si vyberete konkrétní krabičkovou dietu, tak potřebujete tři věci. První je zvážit, proč vlastně chcete krabičkovou dietu, co vám to má přinést. Chcete zhubnout, nebo chcete posílit, nebo chcete vyvážit poměr různých makroživin ve stravě. Prostě jaký je váš cíl, to je první věc. Druhá věc, jakmile víte cíl, minimálně týden si zaznamenávejte, co jíte, jak se stravujete normálně. A potom, jakmile tyhle dva body zvládnete, běžte do výživové poradny. Společnost Zdraví stravování provozuje dvě výživové poradny, jednu v Praze, druhou v Brně. A určitě to nezanedbejte, protože tam vám pomůžou podle vašeho cíle a podle vašich aktivit a typu stravy vám pomůžou vyvážit nebo najít ten přesný krabičkový program, který vám pomůže dosáhnout toho vašeho cíle. Takže to je krok číslo 3. No a když už to máte nastavený, tak vám začnou rozvážet krabičky. Těch různých krabičkových variant je opravdu spousta. Já jsem měl třeba program Protein Plus, který byl zaměřený na zvýšené dávky bílkovin v potravě, takže to znamená, že jsem tam měl hodně masa, měl jsem tam hodně různých tvarohů, sýrů a podobně. Ale jak jsem říkal, prostě existuje tam třeba program jarní detox, nějaká vegetariánská varianta, existuje dokonce program kombiví, kde si nakombinujete několik různých krabičkových diet a pak to v rámci jednoho týdne testujete a zjišťujete, co je pro vás nejlepší. Co se týče ceny, tak jeden den stravování s krabičkama vás vyjde podle typu zvoleného programu na zhruba 450 až 550 korun. Já vám potom nakonec vydám slevový kódy, takže se dostanete ještě trošku níž. No, ale každopádně, když máte vybraný program, máte zaplaceno, tak vám od neděle do čtvrtka začne kurýr rozvážet krabičky. Ty krabičky se vozí vždycky na následující den, na následující všední den, to znamená sobota, neděle je na vás a krabičky dostáváte od pondělka do pátku vlastně. Dobrý je na tom to, že kurýr je zaměstnanec společnosti Zdraví stravování, takže vám vozí krabičky většinou ve stejnou dobu jeden a ten týž člověk. A můžete se s ním dohodnout, tak jak jsme to udělali my, že mu třeba dáte klíč od garáže a on vám nechá krabičky v garáži, když zrovna nejste doma. To záleží samozřejmě na vás. Ale je to takový osobnější, že s tím člověkem se znáte, máte spolu nějaký vztah, není to prostě nějaký anonymní kurýr. Mě to hrozně vyhovovalo tohle. Co se týče těch samotných jídel, tak já v podstatě nemám co vytknout, protože mi to hodně chutnalo. Za celou tu dobu, za celý ten měsíc jsem měl asi dvě jídla, které mi úplně nesedly, ale to nebylo těma jídlama, to bylo spíš mnou a mýma osobníma preferencema. Ale jinak to byly vždycky zajímavé kombinace. A i když tam bylo třeba dvakrát něco podobného, tak to bylo nějak ozvláštěné. Třeba svačinky bývaly podobné, to byly takový ty tvarohové dezerty, abych do sebe dostal hodně těch bílkovin. No ale samozřejmě jednou tam byly oříšky, po druhý v tom byly maliny, po třetí v tom byl nějaký, já nevím, nějaká další přísada. Prostě ta variabilita těch jídel byla vynikající, takže já v podstatě nemám žádný výhrady k tomu a rozhodně to doporučuji. Jediný, co mi občas chybělo, že prostě jsem neměl něco čerstvého, třeba čerstvě vytaženou pizzu z pece. Ale od toho byly ty víkendy a o víkendu, pokud jsem zachoval zhruba ten styl stravování, tak jsem si mohl sem tam dopřát něco prostě přímo čerstvého. Takže chuťově a vůbec jako skladbou těch jídel za mě velikánská jednička, doporučuji, nebudete zklamáni, určitě ne. Jako největší plus této služby vidím to, že vám v podstatě někdo poskládá jídla přesně nutričně podle toho, co potřebujete. Naskládá vám tam prostě ty bílkoviny, cukry, tuky tak, jak to máte přijímat. A vy se o nic nemusíte starat. A každý den přijede kurýr, doveze vám přesně to, co potřebujete, nemusíte nic připravovat, prostě jenom odtrhnete ten svrchní díl, ten igelitový a můžete začít jíst. Nebo ohřejete si to a můžete začít jíst. Takže to je prostě úplně super. Jo, kdybych to řešil sám, asi bych to dokázal podobně.
zajímavě, ale stálo by mi to strašnou spoustu času a energie, kterou tomu nechci věnovat. Takže pravděpodobně bych to ani nedělal. Ale tím, že prostě existuje služba, která vám tohle umožní, no za mě super. Jo, to se mi líbí hodně. Aby ta recenze nevyzněla tak pozitivně, tak jsem se snažil najít něco, co bych vytknul. A samozřejmě první mě napadla cena, protože přece jenom těch 550 Kč třeba za den už je dost. Ale na druhou stranu pak jsem si vzpomněl, když jsem chodil pracovat od pondělka do pátku a stravoval jsem se různě po kantýnách a restauracích, tak jsem za den kolikrát utratil daleko víc a za horší stravu. Takže tam samozřejmě, když se budete stravovat doma, budete si vařit sami, tak se dostanete na nižší ceny, ale na druhou stranu je to spojený s tou prací a s tím časem. Takže za mě to není úplně nevýhoda. No a druhá věc, která mě napadla, je ta spousta plastu, která po mně zůstává, ale chápu, že naše hygienické normy jsou nastaveny tak, že to jinak v současnosti udělat nejde. A vlastně ta zodpovědnost je na konci na mě, jestli já jsem ochotný tu krabičku vypláchnout a zrecyklovat, dát do plastového odpadu. No a to je asi všechno, co bych v tuhle chvíli k tomu mohl říct. Pokud máte nějaký dotazy, co vás zajímá ohledně tady té krabičkové diety, tak se ptejte dole v komentářích. No a já jsem vám slíbil slevové kódy. Takže s kódem EURUNNER10 dostáváte na první objednávku 10% slevy a potom s kódem EURUNNER5 dostanete na každou další objednávku 5% slevu. Takže, jestli to chcete vyzkoušet, tak dobrou chuť a ať se vám to líbí, napište mi komentář tady pod to video, jak vám to sedělo, co vám vyhovovalo, co vám nevyhovovalo. Takže díky moc za sledování, mějte se fajn a na viděnou příštího videa. Ahoj!